Portfolio manažera potřebují v zásadě tři skupiny lidí. První jsou špičkoví poradci, kteří prostě ví, že jim nedělá problém akvizice klientů, ví, že jim nedělá problém komunikovat s klienty a vlastně už nestíhají sestavovat portfolia, mají víc poptávek, než kolik stíhají zpracovat. Prostě klienti na ně stojí fronty a oni neví, z které do které. Tak to je první cílová skupina, protože v ten okamžik vám portfolio manažer ušetří obrovské množství času a práce a vy se můžete věnovat tomu, v čem jste fakt špičkoví a dobří. A to je akvizice nových klientů a správa klientského kmene. Druhou skupinou lidí, kteří nutně potřebují portfolio manažera, jsou manažeři, kterým rostou rychlé skupiny. Prostě v okamžiku, kdy se věnujete rekrutingu, akvizici nových lidí do biznisu a vychovávání obchodníků, tak je jasné, že nejvíc času věnujete vzdělávání v obchodní, manažerské, potažmo podnikatelské rovině. A ta finanční je u toho tak trochu bitá. Ale přece každý z nás, když byl nováček a začínal v tom biznisu, tak chtěl mít pocit, že mu někdo kryje záda. A právě takovým člověkem může být portfolio manažer. Portfolio manažer je prostě někdo, za kým vaši nováčci chodí řešit své finanční portfolia a ví, že je to prostě dobře, ví, že neudělali chybu. Protože každý z nás se bojí udělat chybu. To je přece naprosto jednoznačně dané. A portfolio manažer je ten, kdo ty chyby odstraní, kdo jim zamezí a kdo jim zabrání. No a třetí skupinou lidí jsou samozřejmě skupiny finančních poradců, kteří spolu spolupracují a ví, že potřebují jednoho odborníka, který jim pořeší kompletní back office a pomůže jim v segmentech, ve kterých oni sami si nejsou třeba úplně jistí v kramflecích, kterým mnohdy úplně dokonale nerozumí. Prostě každý z nás je odborník na něco jiného a portfolio manažer je ten, kdo ty znalosti dokáže propojit a uvést do praxe. Ať už jste špičkový obchodník, který nestíhá, který má pocit, že klientů je strašně moc a neví, co s nima má dělat, nebo růstový manažer, kterému roste jeho struktura a vlastně nestíhá sestavovat portfolia, nebo součást úspěšného obchodního týmu a chcete mít krytý záda, tak je portfolio manažer právě pro vás. Protože vám ušetří spoustu času, energie a tím vám vydělá obrovský množství peněz.